Máme tady další zástupkyni rodu Bruštíků, ostraňanské silné generace, a to je Natálka, takže Natálko, pojď sem. Ano, to je Natálka Bruštíková, která už poprvé v 5 letech ještě tahla nějaký ten tragač a už teda nebo toho kačerka a už je taťka nutila, aby zpívala. Já jsem velice vyzvídal, jestli teda jako na ní činí nějaký nátlak, aby trénovala nebo něco podobného, a tak pod velkým tlakem pak přiznala, že to tak je. Že jako v sobotu občas se ozve, tak co, zahraješ si? A zřejmě to zazní tak důrazně, že Natálka se zbalí a jde hrát. A tak ona hraje na klavír, na housle, je moc šikovná, hraje. Viděli jste, že tady primovala cymbálovku, daří se jí jako zpívat. Takže má úspěchy, zpívala s Ondrášem, s Brolnem na 70. výročí. Její velký vzor, kdo jiný než Vlasta Gricová, že jo, od malička. Zpívá její písničky a měla spoustu různých úspěchů, mimo jiné samozřejmě ve zpěváčku. No a taková zajímavost, ona dřív jezdívala do Hradiště na skatepark a říkala mě, že jezdila na skateu a že možná by ještě dala dohromady nějaké finty. Takže příště, když to bude přestávka, tak se tady projede a něco nám ukáže. Postavíme i tady rampu. Ale dneska bude samozřejmě zpívat v tom zeleném širém poli. Tak ať si to povede. Když už žiju, všecká bledá zůstává.